Chtěla bych vás přivítat na naší konferenci Budoucnost jsme my. Máme tady spoustu zajímavých hostů z různých oborů, kterým jsme se chtěli inspirovat. Chtěla bych pozdravit naše studenty ze základní školy z 8. a 9. tříd, z gymnázia. Je tady i pár našich hostů už připojených a samozřejmě rodiče, kteří se chtěli taky zúčastnit. Tato konference je vlastně naše ročníková práce z předmětu Svět v souvislostech, který je takový výjimečný. Ještě jsem neslyšela, že by ho měl někdo jiný. A tam se vlastně učíme propojovat naše znalosti, které máme, ať už z dějepisu, z literatury, nebo i z toho, co se děje teďka ve světě. Ať máme takový všeobecný přehled a umíme si věci spojit. A ve 14 letech začal spolupracovat s Českým Červeným křížem. Momentálně se věnuje školení zdravotníků, je předsedou mládeže Opavského Červeného kříže a momentálně studuje právnickou fakultu Univerzity Palackého v Olomouci. A pokud jste studentem naší školy, tak vám toto jméno určitě není cizí. Ano, v prvním ročníku v rámci občanské výchovy jsme pracovali s knihou Opuštěná společnost a nyní ve čtvrtém ročníku pracujeme s četbou, kterou pan Tabere doporučuje ve svém blogu. Takže kdo jiný by měl být finále naší konference než novinář Erik Tabere? Je vojákem v armádě, a který nám za minutu povypráví o jeho náplni práce, o tom, co armáda obnáší a třeba i o jeho misi v Lotyšsku. Tak bych vám rád přijal slovo. Takže vás zdravím v tomto dopolední. Děkuji za milé uvedení. Během té první vlny jsme rozvezli od března do května jsme rozvezli nějaké 3 500 jídel. Během té druhé pandemie, kdy jsme to zopakovali, tak už jsme jich rozvezli 7 000. Zároveň pracuji jako vlastně primář nebo vedoucí lékař vlastně na oddělení dětské intenzivní resuscitační péče. Přeloženo do češtiny srozumitelně, jsou to ty děti, které jsou nejvíc nemocné. To znamená, budu se o tom také dále víc zmiňovat v těch dalších slajdech. Bude tam spousta obrázků. A samozřejmě potom nechám na vás, na co se budete chtít zeptat. Účastníci si teda všimli vaší obsahle knihovny. Tak tady dotaz, kolik titulů máte v knihovně a jestli jste to někdy počítal? Já si vždycky děsím otázky, jestli jsem to všechno přečet, protože samozřejmě, že ne. A nezbytnou součástí samozřejmě tady toho našeho procesu vzdělávání nejenom v Česku je, nebo měla by být, a to si myslím, že je důležité pro jakýkoliv obor podívat se do zahraničí, a zkusit si, jak to, ať už teda tam děláte školu, nebo ať už tam potom děláte nějakou praxi v oboru. A podívat se na jiný pohled a mnohdy zjistíte, že děláme některé věci opravdu úžasně a že jsme strašně při zemi, že nemáme odvahu, ale že vlastně tady máme strašně chytré lidi, akorát si nevěříme. Je to vlastně celé o kooperaci zahraničních armád, které jsou v NATO. Takže spolupráce s Kanadou, Španělskem, Itálií, Černou horou, Slovinci, Slovenskem, Polskem. Všichni tady ty kooperace vlastně byly na takový ten nácvik, co by se, jak by jsme fungovali všichni dohromady a která armáda vlastně má co a jak, co dát druhému a v čem můžeme pomáhat jeden druhému. A teďka vám mě vysvětlete tu inspiraci. Protože končíme střední školu a tak si vybíráme, jakým směrem se udáme a napadlo nás, že bychom se inspirovali od přímo odborníků ve svém oboru. Teďka vlastně mám druhý semestr, což je velice krátká doba, ale můžu říct, že určitě spousta zajímavých předmětů, jako je například právě základy veřejného práva. Dovíte se něco o základech kriminalistických taktik a metod, co se týče bezpečnostních systémů České republiky a tak dále. A to je výborná otázka a to, co vám teď řeknu, rozhodně nemá sloužit jako příklad pro žádnou fázi vašeho života a ani práci. A já neumím vypínat. Neuměl jsem to vlastně nikdy. Z velké části dovolených pracuju. Je to prostě daný tím, za prvý, že ta profese mě prostě baví. Za druhý, informace přijímáte pořád. To znamená, i když jste někde na dovolený, tak vnímáte, jak ty lidi tam žijou, že to je v něčem jiný a člověku hned to začne přemýšlet, jak by si to dalo zpracovat. Jinými slovy, doslova překlad je extrakorporální membranová oxygenace. Vy jste možná slyšeli tu zkrátku ECMO.
vlastně protože v souvislosti s covidem, s covidovou pandemí, zejména u dospělých lidí, často oni vlastně nemůžou to udýchat, ty plíce vlastně nedostatečně okysličují tu krev, což by samozřejmě výrazným způsobem ohrozilo život, potažmo zdraví toho člověka, tak se musí někdy napojit na ventilátor a někdy ani to nestačí, tak se musí použít tady tenhle ten přístroj. Celé to cvičení bylo 7 měsíců opravdu v kuse pryč. Nebyla tam možnost, že byste si řekli, a dneska se mi nechce, vezmu si dovolenou. Ne, ne, ne. Všechno to je opravdu na tom, že pokud se rozhodnete jít do něčeho takovéhoto, tak tam opravdu jste 24 hodin, byť v uvozovkách tam máte nějakou pracovní dobu na té misi, tak kdy prostě fungujete na 100%, na 150%. Já tam mám jakoby mix, tam někde vpravo nahoře, myslím, teda jako za mnou takhle, tam jsou nějaký ty skautský věci ještě, myslím, že tam je nějaký Tolkien, Harry Potter, tam myslím, že bude taky takovýhle věci. A jinak je to hodně politika, je to hodně historie, a taková kombinace, nejvíc mě vlastně jakoby zajímá, hodně anglosaská, nebo věci, které se týkají, a česká samozřejmě, a pak věci, které se týkají, proč třeba někde vzniknul nějaký, nebo uspěl nějaký totalitní systém. Takže jsem tam zůstal hlavně skrze tu motivaci těch lidí, protože v tom Červeném kříži fakt byli všichni strašně pozitivní, všichni si tam týkají hnedka od začátku, a bylo to úplně něco jiného najednou. Jo, nikdy jsem nezažil tak super partu lidí a tak super akci a tak skvělé prostředí. Za těch 6 let působím jako dělostřelec, konkrétně u minometné baterie, s kterou jsem i absolvoval teda zahraniční operaci v Lotyšsku, která je mírová mise. A tady teda není v dnešní době práce novináře a politického komentátora velkou frustrací. Vnímám vaše texty dost čapkovsky, takzvaně odkryváte pravdu, ale vždycky je na konci trocha naděje. Hledá se to asi poslední dobou dost těžko, že? Jo. Duben 2020, nebo přesně 14. duben, je vlastně srovnáván, že to je stejně významné datum, jako když lidé poprvé přistali na měsíci. A proč to tomu tak je? Protože byl zmapován lidský genom. Jak říkám, já jsem přesvědčený o tom, že ty mladší generace mají v sobě energii, která té planetě celkově může prostě pomoct, Česku rozhodně. Cítí tam mnohem menší náklonost jako k té agresivní, nenávistní podobě politiky. To je pro mě asi největší rozdíl, který jakoby vnímám, že přeci jenom ty starší generace, a vlastně i včetně mě ještě trochu, kteří byli zasaženi nějakým totalitním režimem, ať už přímo nebo nepřímo, tak ten návyk na to, že vlastně jako dobrý jsou ty, kteří jsou jako uřvaný a agresivní a že se to zaměňuje potom jako za schopnost a kompetenci, to si myslím, že je trochu chyba těch starších generací. Takže já v tomhletom vidím jako obrovský pozitivum a musím říct, že vlastně z toho čerpám i nějakou svoji energii a chuť té zemi dá žít, dělat tu novinařinu a vlastně proto já vůbec nepropadám depresi z toho, co vidím kolem sebe, protože si myslím, že ta země je v pozitivním jakoby pohybu a generačním. Tak my ti moc děkujeme za tady tu přednášku a jsme moc rádi, že jsi měl čas a mohl si nám o tom něco povyprávět o té vaší práci. Ještě jednou bych teda chtěla poděkovat panu Taberimu i ostatním hostům a doufám, že budete mít krásný zbytek dnešního dne, krásné odpoledne. A doufám, že budete taky naše budoucnost. Mějte se krásně. Taky nashledanou.